Vítejte u KKK, kde si dnes budeme povídat o UKK. Vezmeme si na paškál hned jedno z nejvýznamnějších děl této řady a jedná se o Spider-Man Smutek. Je to od Jeba Looba a Tima Salea, které už z našeho trhu známe povětšinou z Batmanových příběhů, jako je Dlouhý Halloween, Temné vítězství, nebo například teď v poslední době často propírané Ticho, které vycházelo v DC UKK, nebo v DC KK. DC KK, ano. Ohledně UKK od Jeba Looba vyšel ještě Padlý syn, Smrt kapitána Ameriky, kde je to vlastně jeho scénář na motivy Stračinského. Aby jsme si mohli povídat o Smutku, je třeba ještě dodat, že v originále je to tedy Blue a jedná se o řadu barev, kde Tim Sale a Joe Platt v podstatě napsali několik těchto příběhů. Další je Hulk šedá, Daredevil žlutá nebo v neposlední řadě Kapitán Amerika bílá. Na této sérii je docela zajímavé, že Tim Sale sám o sobě je barvoslepý. Tudíž je to trošku taková hříčka, že barvoslepý výtvarník kreslí sérii komiksů s názvama, které obsahují barvy. Nicméně je to možná i takový vtip a pomrknutí na čtenáře. Aby jsme se mohli bavit o samotném příběhu, je třeba vědět jeden zásadní zvrat, ohledně čeho vlastně to je. Je to tak, že Spider-Man neboli Peter Parker zde vzpomíná na svou dávnou lásku Gwen Stacyovou, která pro ty, co to tedy nevědí, nejspíš už to vědí všichni, jelikož už to bylo i ve filmech, umřela. Abyste pochopili jeho myšlenkové pochody, co asi tak zažíval a tak, je dobré přečíst si ještě jeden díl UKK. Někde poblíž ho tady mám. A je to díl Amazing Spider-Man Smrt Stacyových. Zde je popsáno, jak nechali Stan Lee a John Romita zabít v podstatě Gwen i jejího otce. Tenhle ten příběh v podstatě už znáte, jelikož je to inspirací hned pro 3 Spider-manovské filmy, ať už se jedná o prvního Spider-mana nebo o novodobé Amazing Spider-Many, kde v podstatě smrt obou těchto hlavních představitelů je v obou těch dílech a Spider-Man si bere ještě z tady té knížky Smrt Goblina. Takže v podstatě je to velice významný komiks. K němu, co bychom si tak mohli říct, tak je to samozřejmě starý dobrý Spider-manovský komiks, kde jste v podstatě zvyklí na tu starší éru. V podstatě ke smrti dojde v čísle 121 samotné Gwen, takže je to někde na začátku. Kresba je taková klasicky obstarožní, vůbec ničím to neuráží, příběh je celkem zajímavý, není tady za stolik kecání, i když jako povětšinou se samozřejmě kecá v těch starších dílech, ale je to v podstatě plné akce, dá se to úplně v pohodě i čtenářům, kteří nejsou zvyklí na tyhle starší sešity nebo na ten starší věk, tak to v pohodě přelouskají. Ale aby jsme se tedy vrátili k Spider-Manu Smutku, tak tento díl je spíš tak, dalo by se říct, emotivní. Ona celá ta řada barev je v podstatě hodně o emocích. Je tady krásně zobrazené hned v úvodu, kdy vlastně Spider-Man novodobě lítá po New Yorku a začíná vzpomínat, než se vracíme do minulosti, kde vlastně ten komiks odvypráví různé scény v minulosti, kde to popisuje právě z pohledu Spidermana. Tak je to krásně nastylované právě do té modré barvy, což se mi strašně líbí, jelikož to jakoby dodává tomu i ten punc toho, že ta barva v tom názvu není jenom tak pro nic za nic. Samozřejmě příběh nebudu tady asi moc vyprávět, ono není moc o čem, jelikož je to, že Spider-Man v podstatě v každém sešitu bojuje s nějakým svým úhlavním nepřítelem a je to všechno pod komplotem jednoho záporáka, kterého už mnozí z vás bez tak znají z minulých dílů, ať už UKK nebo samotného Spider-mana. Je to jedna jakoby
z hlavních docela známých postav, která se tam točí. Jde spíš i o to, že zatímco klasické bubliny vyprávějí příběh, který se děje v té minulosti, tak je to doplňováno o to, že Peter Parker si nahrává na diktafon takový vzkaz samotné Gwen. On jí v podstatě vypráví o tom, co on cítil, o tom, jak to bylo a snaží se jí osvětlit některé věci, které dělal. Sám Peter samozřejmě si je vědom toho, že Gwen už si to v životě neposlechne, ale natáčí to spíš jako takovou sebeterapii, aby se dostal vlastně z toho smutku, který on prožívá každým rokem, jelikož každý Valentín on má výročí s Gwen, kdy ona mu poslala jeho první valentínku a začal tak jejich vztah. A k tomuhle se v podstatě celým tím dílem dostáváme, prokousáváme, zažíváme ty pocity toho Petera a na konci to tedy končí tím, že on tu vysněnou valentínku dostane. Je to završeno tedy tak, jak to začalo, pohledem zase do přítomnosti, kdy vidíme Petera, jak opravdu mluví na diktafon. A je to zavrženo takovou krásnou berličkou, že i ty otrlejší z vás upustí nějakou tu slzičku. Je to v podstatě ani ne tu slzičku kvůli samotnému Spider-Manovi, ale kvůli jiné postavě. Nerad bych vám to prozrazoval. Je to tak nabité emocemi, že by si to měl prožít každý sám. Co se týká toho, tak v podstatě dalo by se říct, že parafrází na tenhle příběh může být třeba film 500 dní se Summer, kdy v podstatě zde prožíváme přesně tyto stádia, to zaláskování, tu radost a ten následný smutek z toho, že nás nějaká postava opustila nebo nějaký partner. S tím, že tedy v 500 dní se Summer se jedná o pouhý rozchod, zde se jedná o smrt, ale v podstatě se nám příběh snaží říct, že i když něco končí, něco nového začíná. Takže tolik asi tak tedy ke Spider-Manu smutku. Je to jeden z dílů, který pokud uvažujete nad tím, že jste si měli něco z UKK pořídit, tak tohle je v podstatě takový minimálně top 5. Pro mě osobně je to citová záležitost, takže bych to viděl, že kdybyste si měli koupit jediný UKK, který v životě chcete, tak by to měl být právě Spider-Man smutek. Tak tolik tomuto. Teď už jako od té deprese dál, vraťme se k té veselější části a řekněme si snad jenom KKK. Příště čau.